Tak další z věcí, které budeme dělat, je krkonošské kyselo. To je opravdu podkrkonošská záležitost, krkonošská, nevím. Koupili jsme si chlebový kvas, který se sežene především v tom Podkrkonoší. Občas teda to mají i v Praze, ale ne tak často. Takhle už to bylo přes noc namočený. Musí se to přes noc namočit, dát do vody a teď se to takhle se to rozšťouchá. A mezi tím už si to zapnu a budu to vařit, ale samozřejmě je to chlebový kvas, takže připálit to není zase až takový problém. Takže takhle pomaloučku to budu, až se to začne vařit, tak to nechám 20 minut vařit. Další, co budu potřebovat, tady mám sušený houby, ty dám taky vařit teďka. Pak tady mám brambory, ty nakrájím na kostičky a dám je vařit zvlášť. Takže teď musíme počkat, až se to hezky zavaří. No a protože my jsme v době moderní, což bohužel tenkrát v těch chaloupkách, kde si vařili to kyselo, tohle nemohli, ale my můžeme, takže to takhle trošku rozstřelím tím. Ponorným mixérem využijeme moderní dobu. No tak vidíte, už to chytlo var, takže zase pomaloučku, aby jsme to nepřipálili, těch 20 minut pomaloučku a musí se to, bohužel se to musí míchat, protože tohle má, jak je to hustý, tak by se nám to mohlo skutečně trošku připálit. No a ještě tady mám brambory, ty nakrájím na takové kostičky, zase ne úplně malinký, takový střední. Osolím, okmínuju a dám to vařit. Tak. Míchám. Tady mám ty brambory, takže si na ně dám trošku vody. To stačí. Lehka to osolím. Přidám do toho kmín. Toho trošku víc, tak. No a dám to vařit. No a tady už ty houby jsou hotové, tak si je tam takhle odsedím do toho hrnce, do kterého to pak budu všechno dávat. Trošičku je přeseknu, no, ale mezi tím míchám. Jednou rukou sekám. Nesekám, míchám. No, už zase nemíchám a sekám. Tak já myslím, že takhle to bude stačit. Vezmu si kartu, hodím to tam do toho vývaru z těch hub. No a za chvilku už tam budeme pasírovat i tu hmotu z toho chlebového těsta. Tak, a už zase míchám. Pořád tady zase něco pípá, takhle míchám, ale už uteklo 20 minut, takže si tam dám mám tady ty houby s tím vývarem a teď to takhle propasíruju. No prosím, jak nám to jde. To takhle vidíte, že to opravdu mělo tendenci se to lepit, a kdyby to člověk nemíchal, tak by si to připálilo. Teď už tam máme jenom to kyselo, vidíte, je poměrně hustý, máme tam ty houby, no a teď tady máme vařený ty brambory se solí a kmínem, takhle to šoupem,
Samozřejmě té vody nemůže být moc, musí ty brambory být jenom lehonce potopený, aby té vody nebylo moc, aby to potom nezřídlo. No, to zase zavaříme. No a teď už se to pomaloučku začíná dělit na dvě sorty, na ty lidi, kteří opravdu takhle v Podkrkonoší asi to jedli a takhle se tím živili. No a na nás bohatší, který si do toho ještě dáme míchaný vajíčka a trošku smetany. No a teď uděláme normální míchaný vajíčka. Samozřejmě je trošku osolím. No a jdeme na to kyselo. Já to měl dneska opravdu složitý, protože moje žena a kameramanka pochází z Podkrkonoší, takže jsem měl dneska supervizi a musel jsem si dávat opravdu pozor. Takže takhle kyselo, trošku vajíček míchaný. No a takhle se to ještě poleje smetanou. Ať vám chutná.